u další části Rainbow Six Vegas 2 a jdeme na to. O, mám beretu. O, X-kem je roční vidění, paráda, teď jsem to zjistil. Tady nemůžu jít do dveří, nesmím. Až tady do okna, no. To mě střílí do něč. Můžu do dveří. Krát. Horní patro. Mrtvej. Co to tady je? Kde to jsme? Kde jste vy? Tady. Tady jsou naši. Sám rozdala níše někam dozadu. OK. A nevím kam. Tady je to zavřený. Tak asi někam níž? Tam máš schody. Tam jsem jako, no nebo tak. Taky jsou tady velký prostory, tak někde nikdo. Ne, jsou tady. Jo. Tak jo. Tak to jsem zakřikl. Trošku, a přišli jsme, to je dobrý. Všechno pomalu. Já se velbacha. Tak to je úplně hovno toho popakovačka, to je ostřelovačka. To je SRK asi lepší. Proběh tam, vzadu jede. Jasně, samozřejmě. Jdi do prdele! To je, proč to přesně jde zabít ten člověk? Já teď taky mi nešel. Hej, jo, flash, já jsem se co se stalo. Co najednou černobílá obrazovka zasekla. Jasný, jo. Dobrý. Pohodinda. Zatím jo. Civil. To tlemí. Žítám. Flash, nezapalnej, bacha. Štítár. Tak dva štítáry. Co je? Vyhoje v kele, co to dělá? Já jsem hodil granát mezi celou stejnou. Jo, to je vždycky lepší, no. Moc se omlouvám. Štít mrtvej. Tak. Tak doleva. Štítas. Máš granát, hajzle. Tak. No, schodiště. Jo, čekal jsem to. Jaj. Probih si.
Proběh si nepřítelem. No. Tady mám to. Já vše. A ten flash nahoru. No, to je dobrý, mám druhý. Druhý flash, doprava. Bacha, sledně už se tady. Ne, vole. Prosím, tady hovnu ta ustřelovačka tady. A pak ho trefíš do pazury a v pohodě. A do hlavy ne. Za květníkem tam jak jsem učil. Ty se ber něco ze země, že to taky během s tou jejich s tím zvanou přesně. Ne. Mám to na jednotlivky. Jo, takhle. Oni to mají s optikou. Je tady 100, tak. Čistý. Dobrý, já svému jenom jinou toho zbraň. Jo. Svému tu SR-ko, to bylo dobrý. To mě sedlo. Open. Aha. Ne. Ty pičo. To mi bylo víc, než jsem si pochop. Explosiva. Něco, abych ty... Tady je dodávka. Zničit, jo. Máme najít asi. Tady někde bude. Bomba. Tady v té dodávce mi to ukazuje. Tak jo. Empty. Tak je tam nějaká krabice, ale tady tam nic není. Nevadí. Jo, takže dovnitř. Je. No. Zápalnými jsem hodili. Zápalníci. Kurva, nám nabito. Ale asi můžeš dovnitř. Tam dovnitř, dole. OK. Ty krávo! Štít mi přiběh. No, já jsem vzdechl. Taky tak koukám. Jde nám to. A se na někam utíct. Já vždycky zapomenu, že vždycky, když je checkpoint, tak oni na nás vyběhnou. Ne, že bys to měl pochýlit. No jasný, no. Bum. Aj. Kde? Odkud? Já dostavuji. Dobrý. Go.
Ty vole! Zase na tom samém místě, kurva. To bude chtít jinak, no, trošku udělat. Já vím, že budu muset hodit granát, nebo se schovat, nebo něco, já nevím. A tam možná pošlu ten tým, dupuje přímo jako do těch dveří, tam nebude, no. Taky možnost. Ty vole, do příprdele, to kdo jsem tam nečekal, buzeranta, vole. Počkám. Dobrý, jsem tu. Ok, posílám tam tým. Jeden štít off. To zaraz budou skákat. No, tak. Jo. Dobře. Jo, zabili nám oba dva ty. Otroky. Pohodě, pohodě. Jsou v přijatelný ztráte. OK. Au. Dobře. Jo, koukám. Teď nesmíš umřít. Tak já se tady schovám na chvíli. Já bude zkus zvednout, no teď asi spíš radši stojí. Radši stojí. Tak jsem tam, můžeš. Kraju. OK. Heal. No takhle, no mi někdy dám, ale to bylo. Takhle to funguje. Okay. Co? Někde se zvrát ty oral, vůbec nevím jako. Vůbec jsem nevěděl odkač. Takový sklad pěkný. Flash. Tak jo. Dobrý. Ty mentále. Až se mluví. Tak jaký? Open door. Vše dobře, že ty jsi začal střílet dole a oni se tady otočili na ty moje dveře. Co? Ten, tam je civil, bacha. Oh, je mrtvá. Jo, už je mrtvý. Já mám nějakou novou zbraň? Hovno mám. No jo, mám. Sharon, we found Cohen. Alvarez is here too. You mentioned a name, Irina. You may want to run a. Irina Morales. She's a major player. Logan's team is pursuing fire her in only. Mexico. Update 6. Cohen's in trouble. We're headed to the main stage. We have to do this silently. We can't risk Cohen. Sure.
teď taky nechápu. Jo, opatrníš. Jo. Můžeš. Nemůžu. Aha. Proč ne? Nevím, nešlo mi to prostě otevřít. Nepochopil jsem to. Far Cry 2 tady. No to ne, jíčko nějaký. Ubisoft. E-sport. Jako jasně, ale jakože nějaký e-sport, jakože se tak konal. Asi, no spíš vypadá jak, asi jo. Nebo tak víte, jak se představují ty novinky a ty kraviny. Yes, yes, hej. Pěkně. Ještě, že o nás vůbec neví. Jo, jo. Diskotéka? To snad ne, ne. A tady se... Splinter Cell. Jo. Blood Evil. Tak to je Erik Jack Hell, ty vole. There are four doors into the room, two here on the second floor, and two below. The second floor entrances offer a better view of Cohen. Mike, analyze our opposition. If they see us coming, it's over. Precision is key, and silence is our must. We should keep on. Don't move! Mike, is this what we're looking for? Tady je. Nazdar, vítaj. Musí tady někdo něco udělat, já to nejsem. Jo, tým. Oh, pryč, pryč! Čemu nepomůžete? To jsou jména. Ty píše. Takže jsem se objevil zpátky u nich. Kámo! What the fuck? To je zabugovaný shit. Stop shaking. Stop shaking. Jo, tak jo, schovej se. Já jsem nic nevěděl, a chci to sem. To je v pořádku. Taky. Názele pléna. Dobrá. Ještě co? Znovu zeškodit bombu a pak se krajit. Dobrý. No možná vlezu za ní, za to pódium. Nebo když ty svěmeš levou stranu a svou pravou stranu, tak to asi pokrajem, ne? Jo, já jsem vlastně... Ty vole, zase jsem se... Prostě furt spavnuju jak kreten tady. Takže ty máš levou, jo? Takže spodní dveře, horní dveře kraješ. No, ty se nikdy nejsou. No a kraju pravou stranu, horní dveře, spodní dveře. Já tady fakt necháme. No si jo, no. Pás se divím. Co s ním?
pohoda. Absolutně nevím, nevidím. Všude. Tyhle, to jsou jatka. Co je na tři? No jo. Tyhle už má skoro... To je jedno. Tak jo. Já tak teďka nestřílem, neslyším zvuk svojí zbraně. Já taky ne. Aha. Jako slyším, když ji měním. Já slyším jenom nějakou ozvěnu. Pistoli slyším. Já už. Já no, v nějaký ozvěně, no. Takový zaseknutý zvuk. Já taky, já furt neslyším. Ne, já prostě neslyším své zvuky zbraně, paráda. Kvalitní hra toto. Přehoď zbraně, no. Já už. Už jsem to nějak spravil, jen tak, ničeho nic. Já mi už taky. Jsi naše to načetlo. Ty vole. To není možný. Prelano. Ne? Není. Aha. Tak nic. Tak dolů. Jasný je. Ah, to seru. Tady někdo umřel. Já. A ten štít přesně. To není jeden, musím zabil. Ne? Já jsem tu. Takže mi go brače, takže co? Jo, tady jsme nějaký co, levo. Nějaký balkon nebo co mám mít, já tomu nerozumím. Já jsem se učit tak, já jsem se učistý. Aha, hm. Ty vole. Já nevidím. Jo, za schodama. Paráda. Není problém. Paráda. Jo, prý to bylo lano. Nebyli už jsme tady někdy. Běháme do kola, ne? Já ti nevím. Jo, to víš, jo. No jo.
open and clear. Regroup. Já nevidím ani ho. Dobrý, mrtvý. Okay. Další. Dobrý, musím taky, no. Pořád. Čekaj, já jsem mrknu. Jo, nevidím nic, ok. Tak já tam vlzu. Asi dobrý. To jsem fakt nečekal. Přebím. Probíhám až doleva. Je. Kurva, měl by to, vlevo je jeden. Bo. Já jdu pravo. Tady bylo na střeše, je střecha. Slaňujou se. Zase munice nepotřebuju. Scéna 4. From what I can see, it's pretty heavily guarded. You might want to take the side stairs here or here instead of the. Nalevo, nalevo, nalevo. Cože? Stál nalevo na mostě. Další, běží nalevo na mostě. No. Nějakým žádným způsobem nejde dát hlavní zbraň. Už. Au. Kulomet. Kurva. Dobrý. Aj. Já štít mě. Dobrý. Kde to je štít? Nevidím mě nic, tohle je u lehkého kulometu cápek. Dobrý. To já. A kanál. Dobrá. Dobrý. Tak jo. Kurva, co se tady děje? Prdele. Cože, kudy kam, proč? Jo?
Jo, tam jak jsi byl? Dobré. Ne. Aha. Tak to hej. Tak to bylo zdrsný. Štít v koupelně, jo. To jsem chtěl, jo. Ne. Přestaňte na mé, začněte na mé míře, přestaňte vystrkovat jenom ty ruce, jo. Dobrý, já trefil do pasky a ono fakt zabilo. Jsem mrtvý. Já doufám, že na konci nebudou nějaký statistiky, ty vole. To snad to je. No bych se možná bavil, jsem to vyskrát, až jsem zabil. No je, je. To bude parádní zvuk, nevím. No a do toho vydanej parování, jo. Zde vám to utrhne uši. Ne. Nechytám se. Tady nahoře, ze schodů, no jsem mrtvý. Je tam štítář. Bacha, já chci taky ještě žít tohle. Dobrý. No to nejít good, zpátky. To je na hovno. Co tady pípa? Vyslaně už mi jdi. To je bomba. Já si vypadá to tak. Musím poslat ty svoje. Ať už jsou na cestě. Jo, máme hlídat zase, podle mě. A je po mně, no. Ty jsi byl na střechu? Jo. Jo? No jo! Jo, já taky, vole, jak na mě nekřič. Tak. Jsem byl vedle tebe, vole, jak jsem se ptal. No, tak říkám, ne? Tak to vážně celou tuhle misi znovu, jo. Ne, to ani celá misi dobře, jo. To píče je po mně. Teď je po mně. Ne. Ne! Kurva. Znova. Nevadí. Když je to moje chyba, tak je to v pohodě. Headshot.
Dau, jo. Koukám. Ne, málo. Dobrý. Štítár. Dobrý. Flash, bacha. Ah, je po mně. Bacha, nechcípně hlavně. Zahním se. Dobrý. Jo? Karu dá zaškodit tu bombu a musí bacha, lezel. Oje. Tak já nevím asi, jestli tam chodíme do střechu, když tam jsme hnedka zdechli. Oni se tam spavnujou. Já bych počkal, no, oni půjdou dolů. Právě. Podle mě, jak začne ten útok, tak oni půjdou dolů. Ty si myslím. I když mi to ukazuje nahoru na tu střechu. Já mě taky, no. Ale chvíli počkej, třeba až to zle kudu. Už. No jo. Ten mě to posral. Yes, svršek je clear. Sharon, tell me when the train clears the station. Ajajaj. Hej, tak si vidět. Rolo. Čo, on ten vlak odjel, jo? Jo. Aha. Oni ho poslali aspoň dál, aby to nebouklo v té stanici. Jachle. Dobrý. V pohodě, vej. Máme každý úplně jedný paskáč. Tak jo lidi, teď to bylo asi pravděpodobně čtvrtá část, takže... Nazdar. Čus.